tak dělají to tady úplně všichni, tak jsem se rozhodl, že abych byl in, tak to udělám taky. A je to to, že si tady ochutnáme společně tady tu dubajskou čokoládu, která hádám, že asi nebude úplně jako dubajská, ale nějaká jako maketa. No, tak jako čekal jsem to trošku větší uvnitř, na to, že to je takovýhle velký balení. Každopádně já jako neumím dělat nějaký jako takovýhle unboxingy, jo? Dělám to úplně poprvé a takže se neděste, jo? Jenom jako se učím. Každopádně takhle to vypadá, docela jako tlustý to je. No a to gro je prej v tom, když se to jakoby takhle odlomí. Jinak všiml jsem si, že v té Dubaji to má jakoby nazdobený ještě jakoby ten vrch, takže hádám, že to fakt asi jako úplně dubajský nebude. Každopádně jako ta chuť by tomu měla být možná podobná, nevím. Můžete mi dát do komentů vědět, jestli to tak je nebo není. A jo. Aha. Tak. No, tak jsem zvědavej. No, asi dobrý. Nevím, jako je to dobrý. Je to dobrý, je to víc než dobrý, ale jo, jakoby, já nevím, z těch ostatních videí a fotek, to na mě působí jako, že to fakt je nějaký trošku jiný druh, nebo nějak tak. Je to fakt dobrý, jo, ale nevím, přijde mi to víc jako zelený na těch fotkách. Nebo já fakt nevím, jako je to dobrý, jo, ale asi jo, asi je to dobrý.